Jo, i na mě to přišlo. Tvůrčí krize je tady. Dneska si zahrajeme full Skeleton deck. Zdravím všechny, moje jméno Yogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další Clash Royale a dneska si zahrajeme full Skeleton deck. Challenge? Nevím, jestli tak můžu nazvat. Každopádně, full Skeleton deck challenge spočívá v tom, že si postavím deck čistě ze skeletonových karet. OK, myslím si, že mi rozumíte. Vezmeme prostě něco, co je kostlivcový. Myslím si, že to takový problém není. Ještě si otevřeme nějaký speciální česky, jako třeba silver česky, potom tady máme dokonce gold česku a ještě úplně k nevíře, dámy a pánové, máme tady giant česku. To je úplně skvělý, pak tady nějaký questíky, možná, že zatím bude třeba gold čestka, tu si třeba taky seberu, takže ten opening bude ještě o to větší. A pak tady máme samozřejmě klan čestku, na kterou se taky moc těším, protože klan čestku všichni moc zbožňujeme, jo, padají z ní legendy neustále. A já si myslím, že není třeba tohle video ještě nějakým způsobem natahovat, jdeme si postavit full skeleton deck. Začnu teda třeba skeletonama, protože tady mám hned takhle při ruce, potom tam kupneme skeleton barrel novej, který by tady ten deck mohl úplně zničit, anebo by ho taky mohl úplně zachránit. Potom si vezmeme třeba skármu, ono tady za stolik těch karet není, vezmu si potom ještě třeba guard. Saka. Znova. Vezmu si potom třeba ještě. Guardy. Znova, no. Počkej. Já tady moc těch skeletonových věcí neznám. Potom tady máme ještě giant skeletona, toho si taky určitě vezmu a... Ahoj. Ty jsi gamer? Ne. Oh. Já jsem Petko. Oh my god! To je škoda. Já si říct, že jsi gamer. Dámy a pánové, vy jste mi nevěřili, že se ještě tady s Peťkulem kamarádím, tak on vás jenom přišel takhle pozdravit. Byl na dovolené? Kde máš plavecké brýle? Tady. Já jsem chtěl jenom říct, dámy a pánové, pravda je taková, že my se s Honzíkem už nekamarádíme, ale... Když jsem natočil video, tak mělo pouze asi 5000 zhlédnutí. Tak jsem se přišel přeživit. Odebírejte Petkula. Tak jo, jdem dostavit ten deck. Podívám se, jestli je tady ještě něco skeletonového. Máme tady třeba, dámy a pánové, ještě Tombstone, to se jako skeleton rozhodně počítá. Čím bych ještě tady ten deck mohl oživit, zpestřit? Jak se na to koukám, graveyard ještě skeletonová věc, no to je naprosto úžasné. A podíváme se na nějakou poslední věc dnešního večera, přátelé. Co je tady ještě skeletonový? Balon! Oh, a máme hotovo. Deck je postavený. Já nevím, jestli můžu, tak odebírejte Petkula. Jo, to už si říkal. Jo, fakt? No. Jo, já jsem ztratil paměť, já jsem byl. Přemýšlím, co bych ještě v tady tom deku mohl upravit, upgradenout, vidím tady skarmu, která může jít na šestku, tak šup tam s tím. Skarma je na šestce, skeletony upgradeovat fakt nebudu, protože ty upgrady se nevyplatí. Mám tady ještě lok, který v tomhle deku sice vůbec nedisponuje, ale to vůbec nevadí, protože já jsem si ho chtěl dát na tu trojku tak jako tak. Takže lok je na trojce, je to moje další legenda na trojce, to je naprosto parádní. Přibylo mi dalších 600 XPček. Vidím ještě Wizarda, který bych rád dal na devítku, ale nemám na to penízky, goldíky, takže nevím, v dnešním videu to asi fakt úplně jako nevydělám, ale jdeme si dát aspoň jednu dvě bitvy, potom si otevřeme nějak čestky, pak si dáme zase alespoň jednu, dvě bitvy, asi jenom jednu, a pak si otevřeme zase další čestky, takže aby to, zkusíme to takhle, aby tohle video bylo takový víc rozplánovaný a abych ten opening nedal hned na začátku a aby to bylo takový zajímavější a třeba na to video bude tydl koukat, to by bylo naprosto parádní a tak si to užívejte, jo. Ale abyste neřekli, že jsem takový sobec, tak si tady otevřeme jednu silver čestku, tak já doufám, že z ní padne nějaká úžasná legenda, máme tady 87 goldů, nemůže, máme tady jeden tombstone a 13 zepů. OK, to si myslím, že je naprosto parádní. A jdem si zkusit teda jednu tuhle bitvu s tímhle s tím naprosto šíleným dekem. Nevím, jestli s tady tím dekem je vůbec nějaká šance vyhrát, ale moje skilly to třeba zachrání. Upřímně, dámy a pánové, pokud týpek vytáhne, stačí minioni, nebo jenom minion horda, tak já absolutně končím, protože tady na ten vzduch opravdu nic nemám. Tak, dámy a pánové, zkusil jsem tady, ježiš, úžasný push. Gardi a balon, pak tady poslal Benditu, tu jsem krásně udefendil tady s Tombstonem a balon se dostal na towerku, je tam teda ten hit, což je naprosto úžasný. Takhle obklíčíme toho Electro Wizarda přesně na čas tak, aby si dal jenom jednu ránu.
aha, tak Towerka se targetla na Spear Goblina, takže ten Electro Wizard si dal ty rány dvě, ale furt jsem ve slušném vedení a já si myslím, že je to naprosto úžasné a máme tady už nějaký vzduch, to není dobrý. OK. Myslím si, že Giant Skeleton a Towerka nebudou mít takový problém na to, aby sundali tohohle Hogridera. S těma betama si myslím, že taky nějak úplně problém nebude. On teďka docela dorovnal, ale to ještě neví, že já hraju Graveyard. Možná, že už tady ten oponent tuší, že ten deck, který hraju, není úplně normální, stejně tak jako já. Takže OK, Bendita se targetal, tamhle prosím umři. Bendita umřela, je to výborný. Skeleton Barrel si krásně letí na tu towerku. Splash damage tam byla, teda splash damage, dead damage tam byla, já tady moc kecám, málo hraju. Myslím si, že to bylo zase úplně v pravou chvíli, no úplně ne, ale OK, Electro Wizard je dole, ty beti taky a jsme na tom nějak tak stejně. Takže zatím je ta hra docela vyrovnaná a týpek, proti kterému hraju, je level 11. Já jsem si level 12, ale zase hraju naprosto šílený deck, takže si myslím, že to je docela vyrovnaný. Položím si takhle Tombstone, protože vím, že hraje tu svoji Benditu. A jelikož vyplácel Electro Wizarda i bety, tak zkusím poslat balón a uvidím, co to udělá. Poslal ho Gridera proti Tombstone, ještě tady nahodil Poison, to mě docela překvapilo. Týpek se toho nebojí. A můj balón měl krásně čistou cestu na towerku a dead damage toho balónu tu towerku už dodělá. Electro Wizard se tady zase hravě poradí s těma mýma guardama. Já tady ještě toho Electro Wizarda vykantruju těma třema skeletonama. Moc se to nepovedlo, ale towerka furt stojí a já bych to takhle nechal bejt, protože si myslím, že ještě půjde jeden push s Hogriderem, možná, že k tomu přihodí i Poison. OK, šel Benditu, tomu ještě udefendím. Ale kdyby šel toho Hogridera, tak už mu tam opravdu nechám a mezi tím si tady nechám, OK, udělám si tady čas na druhou towerku. Jak vidíte, on to ještě přece jenom tam hrál, on tam hrál ještě tu svoji Benditu, hrál tam Zep a já tady mám teďka docela velký push, balon Graveyard, který se vůbec nepovedl, protože to týpek nějakým zvláštním způsobem zachránil, ale to vůbec nevadí. Poison použil na můj Graveyard, takže na tyhle skeletony už neměl nic, protože Zep už taky použil. Já jdu teda další push, mám tady Giant Skeletona a balon, doufám, že se to tentokrát povede. Myslím si, že ten Electro Wizard umře, nahodím tady Skeleton Barrel ještě s tím balónem, on nahodil ještě bety, ale balón už je na towerce, má tam jeden hit, má tam druhý hit, bude tam dead damage balónu a bude tam dead damage toho Skeleton Barrelu. Už mu zbývá jenom 250 hit pointů na jeho towerce a je bez poisonu, takže tady nebude vůbec problém ubránit jakýkoliv push, který pošle, protože hraje sice Zep, ale myslím si, že ten už tady skoro nic neudělá, jak vidíte, tak jsem si s tím taky docela hravě poradil. A teďka zkusíme balón Graveyard a myslím si, že už to je finálko. Tohlensto. Že už to je finální push. On to ještě brání tím jeho poisonem, ale to už je zbytečný. Takže první bitva se povedla. A i přesto, že hru tenhle ten naprosto šílený deck, tak jsem tohodle Alexe dokázal porazit, což je docela hustý. Za odměnu si teda otevřu čestky rovnou 3, ať je nějaká švanda, ať je to švandózní. Otevřeme si tadyhle ty spodní, ať to doděláme tuhle tu řadu. Takže máme tady silver čestku 77 goldů, 12 šípů a 2 goblin haty. Potom gold čestku 249 goldů, 6x mortar, 16x fire spiritka, 18x minioni, 4x megaminon, nic hustýho. Poslední silver čestka, ta otevřená, bych byl přesnější, 75 goldů, 1 mušketa a 13 archerek. To si myslím, že je taky docela slušný. Zase jsme si dali nějakou tu menší část otvíračky, jo. A teďka si dáme ještě jednu battle, uvidíme, jak se bude dařit zase po této bitvě. Ať dopadne jakkoliv, ať vyhraju nebo prohraju, tak si zase něco otevřeme. Ať je tohle video takový zajímavější, ať jsou tam ty části rozdělenější. Ještě víc, jo. Tak, položím zase Tombstone takhle do prostředka. Teton z klanu Plantation. Zajímavý. Plantation. Já mu tam toho Mega Miliona nechám a plus svého Giant Skeletona dozadu. Kdybych v tomhle tom deku dal ještě tornádo a vlastně všechno tornádoval do té Giant Skellyho bomby, tak je tady ten deck úplně neporazitelný. Tak jako tak, můj šestkový balon se dostal na towerku. Giant Skellyho bomba zabila jeho Electro Wizarda, ta balonová bomba. Balonová bomba, asi ano, děkuji Petkole. Ta se z části postarala o Wizarda, on poslal lock. Já jsem doufal, že byl poslaný brzo, ale byl nějak tak akorát, takže se mu povedl, bohužel. Ale teď je to tady Tombstone proti Tombstone, on poslal zase Mega Miniona, který mu tam zase nechám, protože proti tomu Tombstone se mi zdá úplně zbytečný. Pokusíme se o stejný push s tím, že tam tentokrát přidám i Graveyard a doufám, že to udělá něco naprosto úžasného. Posílám balona a připravuju si Graveyard, myslím si, že teď je ten nejlepší chvíle, on poslal velkou peku, kterou určitě úplně hravě udefendím, když tady mám Skarmu, mám tady Guardy, mám tady ještě malý skeletony a vypadá to, že jeho towerka půjde dolů, Graveyard to tam načnul a balon to tam parádně dodělal. Já tady nahodím tu Skarmu rovnou, ať toho Electro Wizarda obklíčím co nejdřív, ať co nejdřív umře. On hodil lock, který se mu nevím, jestli úplně povedl, já tady mám na ruce další Tombstone a co on ještě může hrát? On tam má ještě toho Wizarda normálního a ten si myslím, že už tady tolik neudělá, protože tady hrajou ještě Guardy, takže si myslím, že nebude problém. Možná, že se s nima teda poradil,
To mě ale nějak nepřekvapilo a ani mi to nějak úplně nevadí. Jedna peka, jeden hit od peky na Giant Skellyho, to mi taky nějak nevadí. Tady tu velkou peku ještě obklíčíme s Karmou, já si myslím, že už tady pomalu, ale jistě, jistý, bomba to dodělává, já mám ještě guardy na ruce, můžu tady hodit defenzivní graveyard, což je už taková věc jen tak pro efekt, protože to samozřejmě něco úplně úžasného neudělá tady s tímhle s tím jeho pushem. 3 vteřiny dokonce, tahle bitva je taky vyhraná a já jsem fakt jako hrozně překvapený. Do této challenge jsem šel s tím pocitem, že tady nedám ani jednu výhru a jak vidíte, tak už máme dvě ze dvou. Což je docela hustý. Otevřu si Crown čestku, já jsem to zapomněl komentovat, vůbec nevadí. Padl tady Giant Skeleton, to je taky docela hustý. Requestnu si tady třeba Gianta, který ho teďka requestuje, abych ho měl jako první rare kartu na 10. Otevřeme si rovnou i Clan čestku, ať je tady co otvírat, ať je to nějaký záživný taky. Máme tady 1620 goldů, 2 muškety, 3x Zepis, 3x Battledam, 50x Skeleton Barrel, 19x Ice Golem, 2x Mirror a nějaký ty komonky, 191x Mortar. Tady ta legenda bohužel nebyla, ale já jsem si na to nějak už tak zvykl, protože ty klančestky prostě poslední dobou mi moc nepřejou. Pak tady máme teda už jenom tu poslední Giant čestku, to si nechám až po týhle z té poslední bitvě. Nebudu radši nic říkat, protože jak víte, tak já jsem úplně mistr v tom, abych si tady něco zakřiknul. Já prostě svýmu oponentovi popřeju hodně štěstí a nechme to na osudu. Stavím Tombstone. Oponent brečí, to je naprosto hustý. Já jsem mu vysněju, když se tady takhle rozbrečel. Shell Knighta na levou stranu. Já teda zkusím balon na pravou stranu. Nebudu nic přihazovat, uvidíme, čím on zareaguje, čím on to udefendí. Má tam archerky, ty stačit nebudou. Zep už to dodělal. Se Zepem už to zvládli. Ta bomba, jsem myslel, že je zabije, ale balon jenom na 6 a archerky jsou na 12, takže bomba nestačila. Guardi společně s Tombstonem a Towerku si myslím, že toho Gridera dodělají tak, aby si nedal hit a jeden tam hit bohužel byl. On má teda exíka na druhé straně, já nevím, čím bych mohl reagovat, tak jsem tam hodil takhle Tombstone, doufajíc, že se na to Towerka nějak zaměří, ale Tombstone není úplně nejlepší counter tady proti exíkovi, takže se to neúplně povedlo. On asi půjde svýho Hoga, hraje vůbec Hoga v tomhle deku. Vypadá to, že šel archerky na druhou stranu, já teďka půjdu balona, protože vím, že proti tomu nic nemá. Pokusím se to tady udefendit jedno elíkovýma skeletonama, protože na levý Towerce jsem si udělal úžasný push balon graveyard a myslím si, že půjde Towerka dolů. To jsem ještě nevěděl, že hraje Exe Tornado. OK. Tak tohle bitva bude dost srandovní, no, když tady ten týpek hraje takovouhle cancer kombinaci. To je vážně super, no. Tak já tady dám teda toho Giant Skellyho, nechám si tady Tombstone, tentokrát toho Hoga budu defendit. Nenechám ho tam jen tak, protože tady už bude teďka o velkou věc. Myslím si, že zahraje Knighta, což mě trošku zklame, ale Skeleton Barrel by tam mohl něco udělat, kdyby dolítl na tu towerku a udělal tam nějaký business, tak by to bylo skvělý. On čel archerky na druhou stranu, to mě fakt překvapilo, protože nevím, jestli má nějaký spell, on má ten Zeps. To je potom jasný. Knight přežil bombu od Giant Skeletona a já nebudu na nic čekat. Já doufám, že ten Hog Rider skočil správně a on mě tady vzal i s guardama, což je hodně špatný. Ještě ke všemu, když tady hraje to svoje noobský tornádo, takže mi to tady i zatornádoval. To je hodně hnusný. Já teda jsem se rozhodl, že levý towerce jsem tam stejně nic moc neudělal a tak půjdu tady defendit tu pravou stranu nějak pořádně. Tohle nevím, jestli se úplně povedlo, ale Hog Rider zůstal bez hitu. Jenom ta fireballka mi tam něco ubrala. A teďka on už píše good game. Ale já jsem ještě neskončil, dámy a pánové, já tady pokládám graveyard, pokládám tady balona, Skeleton Barrel, všechno tady pokládám. A on hraje to svý Exe Tornado, ono to fakt je good game, dámy a pánové. Tahle ta neskutečně odporná kombinace mu to vyhrála. A já mu to rozhodně nepřeju, ale už s tím nic nenadělám. Já se jdu teda otevřít tu Giant Chestku cenu útěchy, takže jdeme na to, doufám, že aspoň tam padne legenda a svedne mi to moji depresivní náladičku. Teď se chci řešit. Wow. Tak jo, Giant Chestka. Máme tady 4 karty. 4 takový ty otvírací bodíky. Tady ta šance na legendu je. Pokud ty karty budou na sobě dobře naskládány a nebude tam padat jako jedna rarka a pak dalších 50 rarek a nějaký kombonky, tak by tohle to být mohlo. Uvidíme. 924 goldů, 14x Elixir Collector, 22x Hog Rider, 26x Pekka a nějaký komunky, k tomu 246x Goblin Gag. Bohužel dnešní úplněk mě hodně zklamal, ale jak jsem očekával, tady Golden čestka, takže otevřu si tady ještě Free čestku, ze kterými mimochodem ve škole, dámy a pánové, padla legenda. Já jsem to s Péťou natáčel a ono se mi to nenatočilo.
normálně o přestávce. Ne, ne, natočilo. Já jsem to otvíral při hodině výtvarné výchovy. Normálně jsem to natáčel, spolužáci, děti tam kolem mě běhali. A já jsem otevíral free chestku, ze který padla legenda a mě se to prostě nenatočilo, takže to jsem oplakal. To je něco jak ten opening drahý, který se mi nenatočil, takže ani z free chestky nic úžasného nepadlo. Teď si tady seberu tyhle ty rewardy, máme tady minion hordu, máme tady tornádo, máme tady nějaký ty XPčka. Potřebuji otevřít ještě dvě čestky na to, abych si otevřel tuhle tu golden čestku a pak by zatím byla nějaká úžasná čestka další schovaná. To se ale asi dozvíme až příště, abych vám chtěl teda moc poděkovat, že jste dokoukali tohle dnešní video. Pokud se vám líbilo, tak tam rozhodně nezapomeňte kopnout like, pokud byste mi chtěli něco doporučit, něco vytknout nebo prostě něco jenom napsat, tak samozřejmě koment sekce je tu jenom pro vás. A já se na vás těším zase u dalšího videa, přihlašte odběr, mějte se krásně. Ahoj. Dejte odběr Pečkolovi!